Čistotě zdar, vítá vás Dominik Barbora z firmy Čistý stroj. Dneska jsme v Pardubicích, jsme ve firmě, kde je nějakých 12 strojů, takže dneska jsme přijeli v 5 lidech sem. Tadyhle máme vlastně připravené nádoby, nějaký IBCčka, nějaký sudy. A borci už tam vevnitř makají, takže já si tady vlastně připravuju už čistící prostředky, odsáváme, máme na to 2 dny, takže jdeme na to. Zdravím vás. Abych nezapomněl, tak veškerý know-how, který jsem se naučil za 5 let zkušeností čištění CNC strojů, jsem dal do tohohle e-booku. Najdeš ho na tomhle odkaze, tak utíkej si ho stáhnout, dokud je zdarma. Ahoj. Tady vlastně jsme vyházeli čerpadla, vyčistili je a tady už dosáváme zbytek vany. Tady je vidět vyčištěná vana. Zde jsme předělali veškerá čerpadla a čidla. Tady vidíte vyčištěnou komoru stroje, už je to babička, takže to není nic pěkného a vyčištěná vana.
naplněný a zkompletovaný stroj. Tady je vidět, jak si obsluha stroje už dopouští tento stroj. Zde máme zkompletovaný a vyčištěný stroj. Tady v té přídavné vaně si všimněte toho filtru, je potřeba ho taky vyčistit, což jsme udělali. Tyto stroje už máme taky naplněné a zkompletované. Tyto stroje jsou vyčištěné a zkompletované, plnit si je bude obsluha sama. Zde už máme taky vyčištěný a zkompletovaný stroj a tady vlastně jsme jenom odsávali tyto vany a budou si je plnit sami obsluha stroje. Zde tady taky odsátá vanička a tady máme taky vyčištěno odsáto. A poslední vlastně soustruh je vidět, jak je vyčištěná vana. Chtěli to nechat takhle venku, takže jsme to tam nechali. A jak je vidět, všechno jsme stihli do času 15:40. Takže všechny stroje, které jste viděli, jsme dneska vyčistili v 5 lidech od 7 hodin do 15:40.